Karel Václav Rais, Nermuť. Jednou před léty, už na konci žní, vjel jsem si z Prahy, abych se naskok podíval do našeho kraje. Když jsem vystoupil na domácím nádraží, bylo mezi 5. a 6. hodinou odpolední. Nikdo mi nepřišel naproti, jak za prchlých let bývalo. Nikdo mě nevítal. 2-3 neznámí lidé vystupovali, 2-3 vystupovali se mnou. A když jsem odevzdával lístek, vlak už zas odjížděl. V tichu za nádražím, při pohledu na milé město, na lem pahrbků s modravými lesy, na rozlehlou osvětlenou zvičinu stojící proti západní umdlévající záři, tichá tesknota mi zalévala hruď. Polní cestou mezi vykvétajícími lukami pustil jsem se rovnou k bílému kostelu. Na hřbitov jehož pomníky mi připomínali mnohé dobré známé, dávno pohřbené. Ticho bylo. Jen vlak v dáli dohučíval. Sám, nikým nerušen, leda bijícími hodinami kostelními, při vlažnu dokonávajícího odpoledne pobyl jsem na hřbitově a vyšet potom z černých vrat, vydal jsem se znovu do polí. Byla zaplavena umdlévajícím sluncem, jež se již čepířilo nad vzdáleným návrším. Obloha byla jak z polních zvonků, bez vrásky, vzduch lahodný, jeden z těch krásných podvečerů, jakých jsem tu kdysi hojně prožil, když polní práce na večer končívala a chystali jsme se na cestu domů. S mírem v duši šel jsem po známých cestách i mezích, putuje ke všem kouskům bývalých našich polí. A teprve, když rudé slunce zapadlo do krvavé výhně za kopcem, zvolna jsem se vracel k městu. Když jsem docházel prvních domů, bylo už hodně šero. Obloha potemnělá, koruny starých javorů a lip zčernalé, zachumlané. Na západě zbyl jen úzký, světle zelený okraj. Nad poli jiskřila večernice. Vešel jsem do hostince, v němž jsem každoročně nocovával, a v koutě usedl jsem za stůl. Vlídný, ochotný hostinský, lesklých, hladce oholených tváří, srdečně mi potřásl rukou, přinesl pivo, večeři a usednuv proti mně vyptával se na Prahu a zas vypravoval o zdejších novotách. Když zhora ze sálu přiletěla hudba, pravil, študenti budou hrát divadlo a mají zkoušku z hudebníky. Společnosti, jež by byla poseděla, tu dnes nebylo. Všední den byl, léto, popilné práci polní a tu se večer do hospody nechodívá. Každý raději sedne do chládku ustavení anebo jde časně natáhnout hřbet. Přišel-li jednotlivec, přišel jenom na chvíli, aby splákl prach. Když hudba nahoře zmlkla, bylo slyšeti dupot nad stropem. Jaré hlasy na schodech, na síni a do místnosti vpadlo několik studentů a hudebníků. Také před hostincem bylo minutku hlučněji i pomyslel jsem si to, že ostatní mladí páni vyprovázejí spolu umělkyně k domovům. Krásný, teplý večer. Hvězd naseto. Všude ticho. Sny a touhy v mladých hlavách jen kvetou. Studenti a hudebníci se usadili za dlouhým stolem vpravo ode dveří, kam jsem pro velká plechová kamna neviděl, a hlučně se rozpovídali o zkoušce, o nedělním představení, o věnečku, o hudbě vůbec, o Národním divadle, o skladatelích, zpěvácích, pěvkyních. Přeli se a kritizovali náramně ostře. Hudebníci spíš jen poslouchali, a mraky dýmu se z jejich kouta valily nad kulečník ve středu restaurace. I výš, nad dvojramenou lampou se vznášel celý šedivý baldachín. Seděl jsem skoro stále sám. Chvilku jsem poslouchal, opět jsem utonul ve vlastních myšlenkách, ale spát jsem nepospíchal, věda, že dlouho neusnu. Ba přál jsem si, aby jen hodně dlouho poseděli a hovořili. Ale odcházel jeden za druhým, hovoru bylo méně a méně.
Z věšáku jsem sundal noviny a zahleděl se do jejich řádek. Bylo ticho, jen lampa chvilkami zaprskla. Potom jsem slyšel kroky po světnici. Kolem biliáru, kamen, před stolem. Ale domnívaje se, že je to hostinský, nevšímal jsem si, kdo to je. Ale tu mě někdo vzal za ruku. U stolu stál člověk mě neznámý, nevelký, nesilný. Dobrý třicátník, malé hlavy, černých krátkých vlasů, trochu zježených, potem lesklých, nízkého čela, třemi brázdami přerytého, malých, planoucích, těkavých očí, bez vousí, velmi snědý. Obličej měl drobně svraštělý, zachmuřený. Zvláště při očích byla drobonkých vrásek a rýžek celá houšť. Ruku neměl velkou, ale tmavou, upracovanou. To nic, vydamé překvapení, začal chraptivým bzukotem. Ale oči mu těkaly a o mé pohledem ani nezavadil. Já jsem si jako jen myslel, abych se přihlásil, když člověk tady je. Jen tak jsme hráli, tak jsem přiběhl. A tuhle povídali, že jste... Já dělám housle. Housle dělám. Housle. Mluvil rychle, velmi drmolivě. Slova se mu mezi zuby splétala, takže jsem mu musel bedlivě poslouchat, abych porozuměl. Položil jsem noviny a zahleděl se na ně s účastenstvím. Usedl na židli při boku stolu, hlavu sklonil k prsům, ruku položil na stůl a spod obočí hleděl na jeho hranu. Housle dělám, housle. Zase mu tak vybzučelo ze rtu. A něco si ode mne přejete? I to nic, tadyhle ze vsi z Březiny, nermuť, vypravoval. Já se nic neučil, nic, docela nic, jen tak ve škole, co se musí, ale dělám housle, všecko sám. Dost jsem jich nadělal, ale to nic. Tady jen tak hraju a doma jsou za spole, ale já myslím ještě jináč. Poklepával rukou, víčka očí mu mžikala, ale na mě nepohleděl. Všecko jsem si udělal sám, ne hned, léta, léta. No, kdybyste se chtěl přijít podívat. A tu teprve nevelké černé oči utkvěly na mě. Proč bych nepřišel, přijdu. Sliboval jsem. Pokýval, zahleděl se na stůl, něco pro sebe bzučel a prudce, ale krátce se zasmál. Já mám ledaco, ale to nic. Zamlčel se. A když jsem hned nemluvil, povstal, podával mi ruku a broukal. Tak kdybyste chtěl, přijdu. Hned zítra přijdu. Tak dobře, já pro nic, ale před si tak zas myslím. Dobrou noc. Ruce strčil do kapes kabátu a přihnut hlavu moje v ramenou, šel k svému stolu, kde již bylo úplně prázdno. Z věšáku sněl housle a skrčen hřmotně odcházel. Hostinský vycházeje z kuchyně, zapaloval si doutník, usedl proti mně, vybafl šedý oblak a suše se usmál. Nermuť, neznal jsem ho dosud. Vy ho znáte dobře? Ni bodej, od malička. Do školy jsme spolu chodili. Divná nádoba. Už ve škole to jen tak protloukal. Ne, aby byl býval uličník, to pán Buchraň, ale vždycky trochu jako vrtohlavý. Se žádným nic. Zabubačelý, mrzout. Starý měl v Březině chalupu trochu stranou vsi. Dvě děti tam byly, tenhle a dcera. Když hoch vyšel ze školy, na žádné učení nešel, protože ta chalupa měla být jeho. A je. Tatík s mámou ho měli tuze rádi a tak se prací nepotrhal. Muzice se učil, ale třeba, že má schopy náramné, odbýval to. Myslím jen tak, s kapelou šmidlá sekund housle. Mta, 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 ta. A mhourá přitom ospale jako kocour. Och, kdyby chtěl, všecky by předělal. Nebo to pán Bůh sám ví, co v tom člověku je. Už za klukovských let uměl udělat všelijakou zvláštní podívanou. Mlínky, větrníky, havíře v dolech, betlém. Takže jsme se chodili dívat. Později dovedl spravit mlátičky, řezačky, rozebrat hodiny i hodinky a dát je zas krásně do pořádku.
A když se mu chtěla vdávat sestra, z ničeho nic se dal do práce a udělal jí všecko dřevěné nádobí. Ale jaké? Na každé výstavě by se mu lidé divili a chválili. A to všecko jen tak sám ze sebe, bez učení. Žeť fišku si je a všeho si všimne, ačkoliv když ho tak člověk pozoruje, myslel by, že pět počítat neumí. A všecko je mu jedno. Je ženat? Ženat. A děti má. I s ženitbou to provedl po svém. Zalíbila se mu holčina z baráku, ale jeho rodiče nechtěli slyšet, zvláště tatík. Jenomže mladý měl svou palici, jako ji měl starý. A tak byli proti sobě jako dva berani. Až mladý krátce a dobře odešel z domu k holce do baráku. Jdi si, však zas přijdeš, myslel si starý a nevšímal si. V baráku ho nechali, protože jim řekl, že si holku vezme, ať se děje, co chce. No snad si taky pomyslili, že mu chalupa přeci jenom neuteče. Jemu jsem se tak nedivil, protože děvče stálo za to, ale jí mnohem víc. Vždyť jste ho viděl. Ale má on hlavu. Dovede, když chce. A holku tak myslím trochu jako očaroval. Každý zpočátku soudil, že v baráku dlouho nepobude. Doma, že budou dělat zlé. A její rodiče, že ho taky brzy budou mít dost, protože se jak těživ do pořádné práce nehnal. No ale doma orodovala maminka, v baráku dcera. No a co hlavní? Tenkrát začal dělat housle. Z ničeho nic. Sám od sebe. Dost jich nadělal a dobrých. Samou chválu bylo slyšet. Domů se vrátil, až když tatík začal postonávat. Chytil se hospodářství a vedl všecko dobře a pilně. Sám starý se v té nemoci usmíval a říkal, vida hocha, jak se drží, pořád že nic a zatím, čeho se chytne, to jde, jako když namaže. Má on hlavu a ruce. Po tatínkově smrti se s tou svou milou oženil. Hospodaří v chalupě a matku mají na vejměnku. Dobře se mu vede? I tak to tluče. Což by se nemohl tou výrobou houslí zmoci? Kdyby nebyl divná nádoba, vypustiv mrak kouře, broukl Hostinský. Sám se mu kolikrát povídal, chyťte se toho přece pořádně, přestěhujte se do města, aby svět o vás spíše zvěděl. Zařiďte si pořádnou dílnu. Ale toto, že prý ani nesmí, že se nikde nevyučil a nedovolili by mu, ale to jsou řeči. Kdyby si pro začátek vzal člověka, který je tomu umění pořádně vyučen, snadno by si toho práva časem i pro sebe získal, ale nedbá, nestálí je, o práci nestojí. Dá-li mu někdo něco do zprávy, třeba jen šmitec potáhnout, aby pořád za ním běhal a žebronil, aby se do toho dal. Práce u něho i léta leží, než mu přijde choutka. Potom se do toho najednou dá a za dva, za tři dny je to hotovo. A jak? Housle složí z nejbídnějších střípků. I basy dovede, violy, čela. O bože, kdyby chtěl. Snad nemá správky rád a dělá jenom nové. I ani to ne. Prodal by houslí dost a dost, kdyby je měl. Ale nedělá. Jen když mu napadne. Časem ho to chytí pořádně. Měl housle i na výstavách a došel chvály. V Praze, v Paříži, v Londýně a snad až v Americe dostal vyznamenání. Ale potom zas nechá všeho. Tu pan Hostinský najednou tuze oživěl a nadšeně zvolal, lidičky, co on umí. Jednou udělal do výstavy housle, které měly víko ze samých sirek. Božská pravda, ze samých sirek. Při těch slovech přestal kouřit a oči mu div nevyletěly. Sirka vedle sirky. Co to muselo dát práce, než ten slepil? A než potom vykroužil všecky záhyby. Do sirek, považme, do sirek. Jinu, kdo to viděl? Každý se divil a poznával teprve, co v tom člověku je. Ale tomu se Nermut jen kysele uškliboval a když dostal diplom, ty housle rozdělal a když jsme o tom začali, jen bručel, že to bylo jen tak. Povídám, dovedný, ale nic s ním není. Stále práce se nenaučil. Jen tak se klátit, hlavu v ramenou, škaredivý, nemluva.
anebo sednout někde v koutě, pít a koukat do stolu. Podívám se k němu zítra, pravil jsem vstávaje. Zval? No, to je ku podivu. Kdybyste mne vzal, šel bych s vámi, aspoň byste se nemusel doptávat. Nabízel se pan Hostinský a rozsvěcel svíčku, aby mne doprovodil do pokoje. Budu rád, asi po deváté půjdeme. Vyšli jsme na schody, jež v nočním tichu pronikavě praskali a vrzali. Což matka a žena Nermuťovi nedomluví? Aby si toho přece víc hleděl, tázal jsem se. Hostinský pokrčil rameny. I myslím, že je s ním vůbec těžká řeč. Ještě v posteli jsem na Nermutě myslil. Je on asi človíček, jací u nás bývají. Talentu dost a dost, ale víc nic. Dovedou, nač sáhnou, důmyslní jsou bystří, ale uplatnit se, toho Čecháček neumí. Němec i s troškou talentu, jak ho dovede užíti, ale náš člověk? Klátit se, nedbat, jen tak hulat, anebo při nejlepším dáti ten talent do služeb cizímu chytráku a sloužit jen za to živobytí, kdežto pán bohatne. Dopoledne jsme šli do Březiny. Rozkošně bylo sluno, vlaho, nebe skvělé, zelení jedlových a smrkových lesů na stráni měla zlatový odlesk. Vzdálenější byly zadechnuty fialovým modrem. Louky voněly, pestřily se květy. V některých se ještě třpitila rosa jako slza právě vyroněná. V hustém listí kudrnatých stromů podél cesty zamodrávaly se slívy a žloutla jablka. Lán jetele byl jediná voná růže. Z polí zněly hlasy sekáčů, u rybníka zacloněného vysokým, proschlým rákosím čiřikalo mohutné hejno špačků, jež chvilkami vylétalo, ale znova hluboce zapadalo. I bílí holuby a zas několik vran přiletělo a zmizelo v polích. Krásně bylo. Slunečko se na obloze jen smálo. Stavení vesnice Březiny byla hojným a pěkným stromovým téměř zakryta. Jenom hřebeny šedých šindelových nebo omšených doškových střech vynikaly jako šedé vlny ze zelené hlouby a zánovní škola prosvitovala bílou stěnou. Na počátku vsi jsem byl překvapen velikým zdělaným lánem zelinářským. V jehož bohatých záhonech byly některé i plné kvítí, hlavně léčivého. Zastavením na konci toho lánu se bujně zelenala veliká zahrada plná mladistvých stromků, jarých, vytáhlých, všeho druhů, mezi nimi i řadami krslíků, všelijak upravených, osypaných bohatým velkým ovocem. A po krajích zahrady stály stromy vyspělé, krásné, košaté, plody bohaté. To tu nebývalo, pravil jsem s údivem. Nebývalo, to hospodář Kahan je toho milovník a vedle hospodářství tomu slouží. Výborně mu to jde, má velký odbyt. Sám jen ze sebe tohle svou pilností dokázal. Ale syna už dal do škol a potom k výborným zahradníkům, aby to, co tatík založil, slavněji vedl dál, vypravoval Hostinský. Byl jsem potěšen, že jsem tu nalezl člověka, jenž neutkvěl jenom na tom, co po rodičích přijal, ale pustil se dál, šíř, s radostí a se zdarem. Docházeli jsme k Nermuťově chalupě, jež se krčila pod několika mohutnými štěpy uprostřed širého, sluncem notně vypáleného palouku. Nevelká byla, schýlená, oprýskaná, s malým chlévem a stodolou. Na dvoře ležela javorová dřeva, tlustá i slabší, některá ještě skorou, jiná už oloupaná. V těch jsou ty housle. Ukazuje na ně, usmál se můj průvodce. Nermuť nám na hrbovitou zásep vyšel naproti. Bez čepice byl, odřený kabát teprve oblékal přes plátěnou košili a nohavice měl spoutané řemenem. Zakýval, podal ruce a řekl jen, tak jste přišel. Ale neusmál se. Do očí se kale nepodíval a vedl nás do světnice. Nízká byla malých oken, jimiž šlehalo slunce, stěn dosti zažloutlých s několika chatrnými obrázky
a s rozvěšenými kusy houslí jiných strunových nástrojů. Velká kachlová kamna byla hned napravo ode dveří, u nich lavičky, u stěn dvě nízké postele přikryté modrými prostěradly, v čele v levém rohu stál stolek a dále vpravo Nermuťova dílna. Nástrojů a nástrojků leželo tu mnoho, pilky, nože, dlátka, pilníčky, šídla, lahvičky s tekutinami rozličných barev a mezi tím kusy houslí, viol, čel i bas, desky, struníky, hmatníky, kolíčky, luby a co všecko. Nermuť stál skrčen, zachmuřen, nemluvě. To on bral do ruky, prohlédl, zaspoložil. A teprve po chvíli začal svým jednotvárným přichraptělým, spíš jen pro sebe mluveným hlasem. To jsem si všecko musel udělat sám. Jenom málo, co jsem někde vydal. Pořád jsem zkoušel, jak by to bylo nejlepší. Tak, jináč, všelijak. Napřed musí být nástroje, potom teprve hlavní práce. Laky si taky míchám. Tamhle na oknech to mám, na vzduchu, na slunci. Jak je čemu potřeba? Jináč to nejde. Já jenom sám ze sebe. Po jiných nechci. Ale dávám to ohromnou práci, než třeba na starou zkušenost přijdete. I to nic, to je to nejmenší. Potom z koutů, z lavic, stěn, z pecinky přinášel desky houslí, víka i dna. Ještě čistá, bez laku, ale na podiv krásně, jemně a uměle provedená. To všecko těma instrumenty, usmál se sotva znatelně, ukazuje na nástroje, o nichž nelze říci, že by bývaly zvlášť jemny. Práce je v tom mnoho, tuze mnoho. Ale to nic, pořád zkouším. Pozorujte to klenutí, vlny, prohyby, efy. Vždycky trošku jináč. Jinu rád bych, tuze rád bych. Bera jednotlivé desky, nemohl jsem se vynadivit kráse, čistotě, umělosti práce. Ten člověk si s dřevem opravdu hrál jako s něčím poddajným, pružným, nezlomitelným, neštípatelným. Byly tu desky silnější i slabé, jako tlustší papír, mírně a zas vysoce vyklenuté, navrchu i vespod, všelijak sprohýbané, některé už i úzkým páskem po krajích vyložené. Bral je, ťukal, jak se ozývají, hladil si je, vykládal. Rozličné luby dostanou hlas podle výšky kleneb. V tom klenutí, v záhybech, vůbec v tom dřevě to je. Zas poťukával. To dřevo je dobré, nemůže být lepší. Ani když Taliáni dělali housle z dřev mořských lodí a ze starých vesel, nemohli mít dřeva lepšího. O to se vždycky už postarám. Je třeba mnoho zkoušek, práce, ale pak už se jde najisto. Při těch jeho výkladech, jež pořád jen jako sám sobě mluvil, všourali se do světnice žena, matka a hošík asi sedmiletý. Baculatý, červený, oděný jen v chatrné nohavičky, visící na šlích z ostřišků sukna. Žena byla dosud hezká, statná, tmavovlasá, černooká, zcela po domácku ustrojená, s červeným šátkem na hlavě. Matka sice ustaraná, oči hlubokých, zapadlých, velkých snědých vrásek, ale pevná, silných kostí. Zůstali všichni nedaleko dveří a hledíce na Nermutě napjatě poslouchali. A vydal jste přece výborné housle, tázal jsem se. Vydal, slýchal, to znám. Housle českých houslařů, Sita, Dvořáků, Lantnera, Homolku, Prokopu a jiných. Je od neboštíka Metelky, tamhle z Paseku Vysokého, to bývaly takové malé, ohledné, pěkné housličky. Byl taky samouk, nadělal jich mnoho. To já ne. I slavné jsem viděl, Amátovky, Stradivárky, Kvarnerky. Paganini měl Kvarnerky, Sarasat a Loup Stradivárky. Ondříček má novější housle. Ty kramenské jsou na pohled dost neouhledné, ale tón, tón, znám. Ale to nic, to já sám hledám. Z ničeho nic se rychle obrátil a skloněn hlavu v ramenou vyšel ze dveří na síň. A již jeho kroky rupaly po schodech na půdu.
Hošík popošel teď až k oknu a zahleděl se na nás. Matka přistoupila ke mně blíž a rozhovořila se zrovna nadšeně. O bože, ten náš Hoch, někdy si toho nevšimne, týdny, měsíce nezavadí. Za jinou prací jde, stále jako náměsíčný, ale pak najednou začne ve dne v noci, kolik dní tak v jednom kuse, dělá, dělá. Ale když už je skoro u konce, najednou nechá všeho, rozlepí to a dost. Že to umí, víme. Diplomy dostal, medaile. Ale jen to založí, to, že nic. A pořád má jen nějakou divnou špekulaci. To třeba v poli oře a najednou nechá krávy kravami, jde na mes, lehne si a tak leží v trávě a hledí k nebi. Zrovna jako by čekal, že mu odtamtud něco přijde do hlavy. Tak se nám zdá, že něco chce, co ani nejde, co možná není. Slyšíc, že schody zase rupají, zmlkla a odstoupila zpět ke dveřím. Přinesl novou náruč desk a rozkládal je po stole. Prohlíže je, řekl jsem si v duchu. Ano, v tom je mnoho veliké neúmorné práce. Chvíli stál skloněn, hledě do podlahy. Potom se poškrábal v krátkých vlasech za uchem, pokýval a pravil chmurně. Tak dělám, zkouším. Víme, to nejkrásnější vždycky je, dokud člověk dělá. Dokud čeká nedočkavě, čeká, jak se ozvou. Pak bývá konec. Zamlčel se a oči, široce rozevřené, nehnutě upíral na rozložené desky. Potom povznesl hlavu, zadíval se na mne a pravil zvolna, žádné špatné housle by z toho nebyly. Ale když já ten svůj tón slyším, já ho pořád slyším a ne ho nalézt. A ruka se mu povznesla až nad hlavu. Žena matka div ho očima nepolikali. Což díla by bylo, to není, na půdě toho čeká a z tohohle, co by bylo, ale to nic. A oči mu omžely. Rychle je přejel hřbetem dlaně a zase sáhl na pec. Nebo tohle, usmál se, poklepávaje na horní desku houslí, zrobenou ze samých dříbek sirkových. To jsem taky dělal, ale jen tak to nic. Opět se tlumeně do sebe zasmál a hodil desku na stůl. Hostinský mu začal vykládat, že by měl jít do města, když ne do většího, aspoň do jejich. Tady, že ho je škoda, zbohatnout ti, že by mohl. Ať se jen podívá na souseda, na kahana, ten, že jde kupředu. Jak by teprv on s tou chytrou hlavou a s rukama tak dovednýma. Měl hlavu stranou a poslouchal, očima je přimouřeny. Matka u dveří teskně přisvědčovala, ale když Hostinský domluvil, Nermut jen trošku mávl rukou. Po chvilce jsme odcházeli. Na rozchodu jsem mu pravil, přál bych vám, abyste našel, co hledáte. A sevřel jsem mu tvrdou ruku. Rozkýval hlavu. Ano, ano, ono se řekne. Ale kdybych já ho neslyšel? Jeden taliánský houslař v žaláři rukama krvavě zmučenýma udělal housle. I tak bych je dělal, jen kdybych ty tóny našel, jak je slyším. A tak trpělivost. A z rozechvělých rtů se mu vylinul divný, truchlivý smích. Mlčky jsme šli lučník cestou. Ani jsem se neohlédl. Až na silnici počal Hostinský rozkládati. Nepovídal jsem, že s ním nic není. Nic hotového, samá práce rozdělaná. Nestálí je. Kdo za tohle co dá? Divná nádoba. Bože, co by s tím jiný dokázal? V tomto právě vězí, usmál jsem se. Že mu to dosavadní nestačí, že chce víc, daleko víc. Ta matka dobře řekla, že snad chce něco, co ani dobře nejde. Co možno není. A co z toho bude? Nic. Kdyby se radši do něho dali a pověděli mu dopravdy, co chce s tímhle pipláním. Mají ho rádi a vidí, že ho to mučí. Že chce, ale nemůže dojít. Pak ho mají od toho odvrátit. Pokrčil jsem rameny. Už jsem věděl, proč je pořád jako ve snách a co mu tíží hlavu. Kdo by se byl nadál? Tady na vesnici zapadlý člověk.
A za čím ty jeho plaché oči hledí? V následujících letech jsem k nám zaletěl sotva na chvíli. S Nermutěm jsem se nesetkal a také navštívit jsem ho nemohl. Ale ptával jsem se po něm. Slýchal jsem vždy totéž, divná nádoba, dovedl by, ale nedbá. Několik dní dělá, ve dne v noci, ale potom zas najednou má dost. A jen tak, že nejnutnější hospodářství odbude. A říkali, co ten člověk mohl mít, boháčem mohl být, kdyby byl dbal. Škoda jeho, dobrák, jak těživ nikomu neublížil, spíš se lidem vyhne a jen do sebe se mračí. Světa jako by pro něj nebylo. Po dalším čase jsem se v Národním divadle sešel s dobrým známým, lékařem v městě nad Orlicí. Seznámili jsme se u nás doma, odkud měl choť. Je náruživý muzikant a v divadle i potom v hostinci hovořil téměř jen o hudbě. Když vypravoval, jak světí sváteční odpoledne, že se sejdou ještě tři známí a potom, že žije hudba, všecek pohled mu svítil a řeč sládla rozkoší a povídal, čelo mám až radost, jen zpívá. Takový má tón, že by člověk plakal. V tom se usmál a dodal, od Nermutě je mám. Vždyť vy ho znáte. Doma jsme to už léta měli na půdě rozbité. Nedbal jsem o ně, protože za mnoho nestálo. Jednou jsem navštívil tchána a večer jsme se v hostinci sešli s Nermutěm. Sám se vždycky přihlásil. Mezi řečí jsem se zmínil o tom čelu. Chytil se toho, a abych mu je poslal, že se podívá. Tchán mi sice říkal, že to u něho zůstane ležet, ale pomyslel jsem si, má to být u nás za komínem nebo u něho, a poslal jsem ho. Věděl jsem také, že Nermuť bývá trochu nedbala, ale slýchal jsem, že může-li provést něco zvláštního, dá se chytit. Tchán měl pravdu. Nermuť čela nevracel, ačkoliv jsem dost často upomínal. 2 léta to trvalo. Až se najednou ohlásil, že čelo přiveze a že uvidím. Vyčkal jsem ho na nádraží, ale se mnou k nám žádným pádem nechtěl. Jen jsem račil a bublal. Nepovolil jsem však a musel se mnou. Žena ho jako krajana uvítala radostně, po přátelsku, ale jen zahlížel. Čelo jsem zatím postavil do kouta a že je zkusím až po obědě. Nermuť byl jako na jehlách. A stále vedl svou, že musí jít, že pospíchá domů. Ale když jsme nedali, seděl skrčen, jedl málo, nepil nic, nemluvil. Leda, že na četné dotazy odpověděl, jak už to umí, suchým slovem. Po obědě jsem šel čelo zkusit. Sotvaže první zvuky vyletěly, zůstal jsem jako omámen. Hraju. Ale potom skočím, stisknu Nermuťovi ruku a povídám, mistře, vy jste je zrovna očaroval. Usmíval se, přihlazoval vlasy, ale potom broukal. I copak to? Čelo. Já housle dělám. A tu zase zamyslil. Přišli známí, hráli, velebili, jak každý hned měl pro Nermutě práci. Počkejte, co díla odtud a z okolí dostanete, říkali. Ale mistr jen poslouchal, pokyvoval, zabzučel, i copak to. Ale radosti neukázal. Když jsme se pustili do hry, seděl jako ve snách. Potom si přešel po pokoji, vyšel, jako by chtěl venku nadýchnout chladnějšího vzduchu, ale už se nevrátil. Šli jsme ho hledat, nechtěl jsem ho pustit bez peněz. V hospodě při cestě k nádraží seděl v koutku za stolem. Poloupitou sklenici piva před sebou. Skrčen seděl, hlavu v ramenou a díval se do stolu. Chtěl jsem, aby se vrátil, ale ani slyšet nechtěl a že musí domů. Dalo dost práce, než pověděl, co jsem dlužen. Za babku to dělá, až jsem se styděl. A již s námi nejednal, dávaj na srozuměnou, abychom mu dali pokoj a šli. Ale když jsem následujícího dne v podvečer šel kolem toho hostince na procházku, zvěděl jsem, že Nermuť teprve před chvíli odjel. Seděl tam prý pořád v tom koutě a na té lavici také přespal. Divný člověk, škoda ho. Známí mu poslali housle, violi, aby je přeložil, ale má to tam dosud všecko, nic s ním není. Pravda, víte, za čím jde? Doktor mával rukou.
Myslím, že to ani sám jasně neví. Praví, že ten svůj tón dobře slyší a že ho musí a musí nalézt. Pokrčil rameny. Kdyby nedělal samé pokusy, ale kdyby housle vždycky skutečně dodělal, jistě, že by mezi nimi byly slavné nástroje, ale takhle je to tříšť. Před 3 lety o prázdninách jsem se vydal z Prahy navštívit přítele nedaleko Královéhradce. Po celodenním pobytu u něho odjel jsem na večer vlakem k nám domů na noc. A také na denní pobyt. Byla už tma, když jsem vystupoval z nádraží. I pustil jsem se rovnou k známému hostinci, jehož okna žlutavě blikala do tmy. Vstoupiv do prázdné hostinské místnosti, osvětlené jen petrolejovkou pod středem stropu, maně jsem pohleděl vpravo a hle, tmavá, krátce ostříhaná kulatá hlava spočívala na pažích položených na kraji stolu. A došera vylétal táhlý sípavý dech. Tu již přichvátal pan Hostinský a přivítav mne pohleděl také na tu hlavu. Rozkýval svoji a obrátil se zas ke mně. Pravil hořce, nermuť, snad se pamatujete. Když jsme opět seděli za stolem, vedle kamen vypravoval, je tu už od rána, to leckdy udělá a škoda dobrého slova. Přijde, usedne a jen se do sebe zabere. Ten tón, myslím, dosud nenašel, mrzutě se usmál. A už trvám nenajde. A vyplivl se pod stůl. Pije snad? Aby se nějak spíjel, to ne, pije velmi pomalu. Ale za tolik hodin? Arci někdy má špičku již při druhé, ne-li dokonce při první sklenici. Ale potom je pořád stejný. Skrčí se, podepře hlavu a sedí. Po nějaké chvíli jsem pozoroval, že Nermuť v koutě ožil a zanedlouho se přiklátil k našemu stolu. Přihnut hlavu v ramenou, bylo patrno, že hodně zpopelavěla. Oči sklopeny podával mi ruku. Potřásl, přistavil si židli, usedl naproti mě a zapaloval rozkousaný doutník. Ruce se mu přitom třásly. Tak jste zas přišel. No, každý rád domů. A k hostinskému broukl, mě taky ještě jednu. Co pořád děláte? Zeptal jsem se. Co? Tak to hospodářství musím. A nějaké ty housle dělám, housle. Ale to nic. Myslím, že byste měl dělat, ale neděláte. Přinášeje mu sklenici, hodně přísně káral jej hostinský. Věčná škoda vašich rukou. Ani na něj nepohleděl, ani si nevšiml. Seděl hlavu skloněnou, víčka sklopena, kouřil a jen chvilkami se pro sebe zasmál. Ale mne samého to vždycky teskně projelo. Přijdete zas? Začal a víčka trochu povznesl. Přijďte, co dělám? Jen tak něco, ale to nic. Zkoušel jsem pořád sem tam, všelijak, víte, teď už ten tón tuze slyším, tuhle v hlavě. Ba i tady v prsou se mi ozývá. A já ho dokážu, dozajista dokážu. Teď myslím, už ho budu mít. Už jsem snad na to přišel. A potom se teprve uvidí. Dalo to moc, moc. Ale teď už s tím začnu. Ono to není jen tak takový svůj tón nalézt. Leckdo třeba hledal, ale nenalezl. Oni tihle lidé myslí, že dám na jejich rozumy. To jsem dávno zapomněl. Snad stromečky sázet, prodávat zelí, nebo abych pekl housty jako pekař bochánku. Ale to se podívají na Nermutě. Obě ruce přitom povznášel nad stolem, jako by konce prstů chtěl do něčeho zarýti. Hostinský za ním stál opřen o kulečník, trpce pokyvoval hlavou a mával rukou. Co u vás dělají, maminka, žena, děti? Ptal jsem se. Rozkýval hlavu a po chvilce z myšlenek utrhával. Maminka už dožila, ta je už přes rok na hřbitově. A žena, děti, no tak, jak se žije? A povstával. Tak přijďte zítra. Přijďte, zval ještě, podávaje mi ruku. Když jsem odcházel, seděl zas ve svém koutě skrčen, upitou sklenici před sebou
a ani si nevšiml. Dokáže. Nic už nedokáže. Sám si to teď jen tak namlouvá, zvlášť když se napije. Na schodech huboval Hostinský. Jiným lidem to teď leckdy vykládá. Ale kdežpak, ruce se mu klepou. Do té práce se dá zřídka. Škoda člověka. I ve snách jsem slyšel Nermuťův teskný suchý smích a jeho plachý pohled se mi přes tu chvíli objevoval. Ráno mi Hostinský pravil, Nermuť si včera, vlastně už dnes, poseděl. Nevím, jak vás uvítá. Vydal jsem se k Březině. Zas byl skvělý den, plný slunečna. Lesy zas měly na zeleni zlatový odlesk, dozrávající louky voněly, krůpěje se třpitily na trávě i na květech. A když jsem se pustil luční pěšinou, byl jsem po chvilce urousán. Do Březiny jsem však nedošel. Když jsem přicházel k poli, na němž tisícere zhnědlé paličky jetelové dozrávaly, na vysokém pokraji meze v trávě a v mateří doušce ležel Nermuť a spal. Ležel zrovna proti slunci, jež mu vlahou září polévalo popelavý vrásčitý obličej. Chvilku jsem se na ní díval. Obličej měl klidný, hlava se ani nepohnula. Vlnil se v ní ten jeho tón. Povídal-li pravdu, že ho v hlavě ještě slyší, soudím, že ho svými houslemi přece už neuskuteční, že ho nenajde, jako ten svůj nenašli mnozí jiní, jemu podobní. A že mu zůstane jen ten zklamaný smích, plachý pohled a snad i trocha marných řečí, že ještě přece. Od té doby jsem ho neviděl.